jdeme na vystoupení s číslem 4. Three Dance Group Praha. Název vystoupení je Zpátky do minulosti. Kateřina Bránková, máme ji tady? Máme tady Kateřinu Bránkovou? Nemáme. Tam. Jo, a přímo tančí s námi. Tak podle ní se nedržte, ona střed očividně nebude, ale je choreografkou. Tak pojďme, už se na vás těšíme. Now we got the whole hood riding skateboards, doing tricks like oh, oh, antique squad freezing the ice cream. Uh-oh, yeah, I think they like me, cause I'm the old pop of the world. You didn't hurt me. Check this out.